Na Letnou a do Edenu v součtu přišlo 33,5 tisíce diváků, což je nejvyšší návštěva těchto dvou stadionů v jednom kole za posledních 42 let. Fakt jo. To je super, ne? To je dobrý, ty jo. Morava táhne. No, bylo to tím, myslíš? No nevím, no tak Hanáci. Jo? No lakomí na gól je to taky bylo. Ale je pravda, že tohle mě jako nenapadlo, že to bylo tou Moravou. Já myslel, že to je tou Spartou a Sláví, že to jako táhne ten boj o titul. No. Těžko říct, no tak Brňáci taky vlezou všude, rozumíš? Je pravda, že Brno se tak jako nebezpečně potápí, už jste jenom 3 body nad barážovou pozicí. Je to zase stres, tyvo, už co ti mám říct, zase se tam, už se potíme. No, tak ale věříme, že samozřejmě hlavně v tom domácím prostředí si prohráváme ty klidné body. A teď hrajete dvakrát doma. Teď hrajeme dvakrát doma. Hradec a Pardubice. To tak. Musí být 4 body minimálně třeba. Tak já počítám, že ze 6. Hradec je dobrý jak svině. Dobrý jak svině. A Pardubice se taky zvedají. Takže čekám dobrý fotbal. Ale včera mě kluci jako nesklamali, slušný zápas jsme odehráli, že Mildo? Jo. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.